Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayů na hru The Binding of Isaac. A chtěli jste Isaaca? Tak budeme hrát dneska za Isaaca. A já pravděpodobně co udělám, že nebudu chtít Basement XL, takže použiju R-ko, podržím ho, abych měl nějaký rychlý restart. A co mám v plánu je, že dneska, protože posledních pár dílů se mi Isaac doslova vykakal na hlavu, tak dneska plánuju prostě vzít úplně všechno, nejlepší věci, brimstony, mum's knife, prostě úplně totálně všechno, co mi pomůže vyhrát. Tak, to je můj plán a pokud se to někomu nelíbí, tak s tím nic neudělá pravděpodobně. A, sakra. Přišla mi SMSka, proč mi musí přijít SMSka? Ježiš, ta se tady nažrala docela. Se proměnila, jak ona se jmenuje, Powder? Myslím, že se jmenuje Powder, tak vezmeme si bombu. A já budu zpátky, už jsem tady. Tak. A můžu jít dál. Ježiš, já mám úplně nějakou zvláštní barvu. Jo, to je z té pilulky, aha, já jsem si říkal. Ne, já nechci tebe. Proč vždycky dostanu na prvním patře tohodle? Myslím, co to je Pestilence? Já myslím, že je to Pestilence nebo je to Famine. Těžko říct. Každopádně ho teďka poslední dobou dostávám exkluzivně na prvním patře, což jako ne, že by to byl nějak extra těžký boss nebo něco, to rozhodně není. Ale zase na druhou stranu, na prvním patře by člověk většinou chtěl něco jiného než Cube of Meat, spíš nějaký HP upgrade nebo prostě item, který mu pomůže do začátku, protože Cube of Meat je dobrá, může vám zachránit hrozně moc životů, ale zase na druhou stranu, když ji dostanete fakt brzy na začátku, tak vám za celou hru zachrání fakt hodně životů, takže to není úplně špatný dostat tím v prvním patře. A u Isaaca to zase tak nevadí, jelikož Isaac už má 3 životy. Kdybych hrál třeba za Kane nebo za Judise, tak mi to vadí víc, protože ty mají na začátku samozřejmě málo životů, takže ty by radši užili nějaký HP upgrade. Ale vezmeme si Cube of Meat, bude kolem nás rotovat a blokovat nepřátelský slzy a dávat damage na kontakt nepřátelům. A nedá se rerollovat mimochodem, proto jsem si ji vzal logicky. Dynamite. Tak co udělám s dynamitem je, že s ním najdu secret room. Protože já nevím, jestli ten triček znáte, ale když s dynamitem běžíte do zdi a zmáčknete space, tak vám to nedá damage. Což je celkem dobrý. A já si myslím, že dokonce ani nebudeme muset ho nějak hledat, protože tak ho budeme muset hledat. Protože není pod náma, logicky. Jelikož tam nebyla cesta z Curse Roomu. Není ani vpravo od obchodu. To je vážně divný. Kde teda je? No jako občas se stává, že na některých patrech není, jo. Ale dobrá, tak jo. Tak já si vemu svoji no tady určitě není nikde, že jo. Protože to by tam byl vidět z Curse Roomu. Leda, že by byl někde tady. Což ne, že by to bylo nemožný, ale rozhodně to není obvyklý, no, nedá se nic dělat, nenajdeme ho, rerollneme to, Dead Sea Scrolls, OK, tak, Mr. Boom, dobrá, mimochodem proč z Dead Sea Scrolls běžím do zdi, je to vždycky kvůli tomu, že samozřejmě to může být ten kamikaze, a když běžíte do zdi, jak jsme si ukázali, tak z toho nedostanete damage. No, jako mohl být taky tady v boss roomu nad náma, no nevím, jdeme do dalšího patra. Už nebudu dál študovat
jestli tady někde jsou nebo nejsou secret roomy. Curse of Darkness, tak ale pořád je to normální basement, tak to není rozhodně nic tak hroznýho. A taky, co je dobrý, že máme tolik modrých srdcí, to znamená, že pravděpodobně nedostaneme na tomhle patře damage do černých srdcí a tudíž budeme mít obrovskou šanci na Devil Room, protože... Pardon, protože vždycky, když nedostanete damage do černých srdcí na patře, tak se vám šance na Devil Room zvýší o 99%, což je spolu s vaším 1%, který máte od přírody, 100% šance na Devil Room. A to se rozhodně vyplatí. Tak už bych možná mohl trefit párkrát jeho. Tady, opatrně. Tak hlavně neotevřít ten obchod, protože na to rozhodně ten klíč nechci vyplejtvat. Snad tady najdeme někde brzy treasure room, nebo ne, že bych ho na to, když získám 15 centů, tak na ten klíč na to klidně vyplejtvám a budu tam hledat Nance Habit, ale Curse of Darkness se hledají secret roomy taky pěkně stupidně, takže to asi nebudu mít plánu. No, Curse Room navštívím, samozřejmě až potom, co budu bojovat. Já, tady to by byla dobrá bomba. I pekák! Ten se moc často nevidí, jako neužijeme si moc žádnou srandu se slzama, jo. A... Ty, já to si nemůžu vzít. To by bylo až moc nudný. A Holy Water je nejhorší item. A hlavně, no, podíváme se, co je tady. Hlavně se s tím strašně blbě střílejí takový ty pavouci a podobné věci. Fish head, tak můžu si ji vzít. Šanci, že nám spawne někdy, i když já jsem si měl nechat ten reroll na toho, na Devil Rooma. No, tak snad tady bude ještě jeden bojovací pokoj. To musím doufat. Tak zabijeme tady bosse Hopra. Třeba z něj padne nějaký klíč, ne, padne z něj jenom cent. Bojovací pokoj, prosím. Yes, takže nám to akorát vyšlo. Cube mít samozřejmě, já jsem to neřekl na začátku, ale umí rerollovat itemy na nějaký náhodný jiný, jak jste si mohli všimnout. Jako nebude to jakýkoliv náhodný jiný, když rerollujete treasure roomu, tak nemůžete dostat tam itemy z obchodu nebo itemy, který vám dává ďábel, jo, ale snad víte, jak to myslím. A půjdeme na bose. To by bylo fajn, kdyby jsme z něj jednou dostali damage upgrade, protože z tohohle typana máte šanci 1/6, že dostanete jeden damage upgrade. To je takový ten Steve, jo, jak ho občas dostávám z truhel. A 5/6 šance, že z tohohle bose dostanete... To bylo špatný, ale pořád jenom poloviční damage, protože nechargeoval. 5/6 šance na to, že z tohohle bosse dostanete Little Steve'a. Což je familiar, který rozhodně není špatný, takže každopádně, ať dostaneme z tohohle bosse cokoliv, tak to bude rozhodně ne úplně špatný item. A navzdory tomu, co mnoho lidí věří, tak nezáleží na tom, kterýho z těchto dvou zabijete dřív. Wow, teďka Cube of Meat teda zabrala a taky se nedá rerollovat, tak. Vememe si modlitice až potom. Ha, tak tady z toho si nic jít nemůžeme, protože na to nemáme dostatečný počet modrých srdcí. Bohužel. To nemůžete ani nějak snažit se ukrást ďáblovi nebo něco takového, protože vám to prostě nedovolí vzít, když na to nemáte dostatečný počet srdcí. A tady byl někde Curse Room, pokud se nemýlím, ještě zkusím se podívat do truhly. Kdyby tam bylo něco pěkného, nebo kdybychom dostali něco z plamínku, třeba modrý srdce, ne, dobrá. Rusty Key, ten absolutně nic nedělá. Tak jo, já jdu sem. A dokonce jsme, Guppy's Tale, první Guppy item. Tak jo, proč ne? Já si to nechám líbit. Podíváme se tady do treasure roomu. A zjistíme, že je tam Ankh, který nás promění v Blue Baby, což nechci. Reroll, yes! To jsem doufal. Se Secret Room itemy se reroll do Secret Room itemů, takže jsme získali lítání. Což je naprosto skvělý. Já se jenom podívám zpátky, jestli tady nebylo něco, co jsme mohli získat
pomocí lítání, abych o to náhodou nepřišel, to by se mi nelíbilo. Já vím, že v jednom pokoji tam byly 4 centy, tak ty si určitě vemu. Ale Transcendence, to se mi vážně, vážně líbí. A hned na druhém patře, takhle ze začátku, je to velice pěkný. A můžeme jít dál. V dalším patře, samozřejmě, jelikož jsme tady Devil Room už viděli, tak budeme mít šanci na Devil Room jenom čtvrtinovou té šance, kterou bychom měli normálně. Takže pokud nedostaneme damage do červených srdcí, tak nebudeme mít plných 100, nějakých 135%, ale budeme mít čtvrtinu toho. Tak, super troll bomba. A mě nezajímá, proč si ji umím vyhnout. Klíč a centy, to je fajn. Tak to možná vypadá tady na tom patře i na obchod. Haha, já můžu lítat. Blbí chargeři. Teďka nevědějí, co by udělali. A malej Steve je taky poměrně dobrý zdroj damage. Takže celkově úspěšný. Tak jo. A tudíž mě hodně láká, a zvlášť, když mám teďka dva klíče, tak je to celkem 100% věc, že půjdu do obchodu. Zkusím rerollnout do Nun's Habit, pokud se to podaří. A tady to je jenom za 7 centů, takže co rerollnu, to si vemu, pokud to bude něco aspoň lehce užitečného. Tak jo, tohle rozhodně nebyla ta věc, která byla lehce užitečná, ta nebyla užitečná ani trochu. Ale samozřejmě, tam mám nějak sucho v krku. Samozřejmě ještě předtím, než to rerollnu znova, tak si nechám pravděpodobně reroll na Devil Room. Protože to se mi líbí víc, podívám se, jestli není item, není, ale když budu potřebovat reroll, tak si tam do toho mob challenge roomu pravděpodobně skočím a já si hodím jenom loka rychlýho. Tak opatrně, už jsem ready. A zatím teda rerolly nestrácíme, což je dobrý, ale pravděpodobně se k tomu dostaneme. Protože, tak nejdřív tady to. To není úplně špatná věc a pak tady to. Wow, dvě truhly v sobě a jenom 5 centů za to. Tak to bych normálně nedal. Tak jo, takže pravděpodobně něco si někde budu muset vzít. A kdybych si měl vzít toho, jak se jmenuje, ten, který nám zvýší výbušnost bomb, tak mi to rozhodně nevadí. A taky nám přidá 5 bomb, takže se budu moc podívat i do Secret Roomu. Takže nejenže máme šanci na Devil Room, ale také, vážně jsem řekl také, taky samozřejmě můžete z Fallena dostat, nebo ne můžete, ale z Fallena dostanete nějaký Devil item, což je samozřejmě fajn. Dobrý. Teď se proměnil tady ty dva, takže já ho zkusím. Sakra. No, nedostali jsme ještě damage do červených srdcí, takže pořád to není úplně ztracený. Tak, tady to bude. Tady to bude problém, jsem chtěl říct. A taky, že byl. No, nevadí, stejně bychom ten Devil Room pravděpodobně nedostali, protože ta naše šance i tak by. No, byla by kolem 30%, takže by to rozhodně nebylo zas tak málo. Já jsem na ně chtěl naběhnout ze strany. Mimochodem, když dostanete damage, tak Fishhead má šanci, že Guppy's Paw. Delicious. Tak to mi chutná, to se mi líbí. Takže co si určitě vemu, je tady to Mr. Mega. Nejenže mi to přidá těch 5 bomb, ale taky samozřejmě to zvýší výbušnost těch bomb, tak se podívám nejdřív, jestli je tady. Je tady hned na první pokus. Jenom 3 centy. Dobrá. A víte, co mě láká? Mě vážně láká rerollnout Guppy's Paw. Protože mám šanci, že tam dostanu další Guppy item. A nebo nějaký dobrý Devil item. Tudíž jelikož nýbrž a protože dobrý, modrý srdíčko. Asi nebudu rerollovat obchod, i když vím, že přicházím o šanci na Nun's Habit, blá, ale dneska opravdu
chci jenom mít úspěšný run. Mimochodem ty kamikaze mouchy dávají dvojnásobek damage, co dáváme my. Máš nějak sucho v krku. Tak jo, vezmeme si modrý srdce, vezmeme si Guppy Spall. Jednu si proměníme, tak, protože proč ne, a rerollneme. Ghost baby, to se mi nechce mít, ale nemusí ho, teda Brother Bobby. Jo, vlastně Brother Bobby, co to kecám, Ghost baby, Brother Bobby je úžasný. Ha, tak dobrý, tak to bylo úspěšný. I když bych tam radši nějaký Guppy, tak dá se nic dát. HP upgradek. Tak, pro ten si dojdu. Brother Bobby mimochodem stříjí náhodný slzy nějakýho jiného familiára. Bad guess, a tady to známe, luck up. Proč ne, klidně si ho vezmeme. Tak, klíč. Dobrý, tady to už je čtvrtý patro, to znamená, že tady už může být greed v obchodě. A taky, že tam mrcha byl. Tak já bych rád nedostal moc damage. Kdyby to bylo trošku možný, já jsem to asi neřekl, ale malý Steve střílí naváděný střely, kdyby to někomu ještě nedošlo. Za tu celou dobu, co tady střílel naváděný střely. Wow, fuck, já do toho přímo naběhnu. Tak, ale aspoň se nám spawnla nějaká moucha, když nic jinýho. Dostaneme z toho nějaký bonusový prašule. A přišel jsem jenom o polovinu modrýho srdíčka, tak to není nic hroznýho. Můžu si vzít klidně bad guess, protože to dává nějaký damage. Takže klidně jo. A teď ale bohužel nemám klíč na to. Za prvý teda tady na zlatou truhlu a za druhý na treasure room, ale jelikož tady nikde treasure room zatím není, tak to asi zas tolik nevadí. Dvě zlatý truhly, no samozřejmě tím, že máme Guppy's Tail, který nám dává větší šanci na to, že na konci pokoje se spawne zlatá nebo šedivá truhla, tak budeme dostávat ještě o to míň klíčů, což je trošku problematický, ale je to investice do budoucnosti stát se Guppym. Což si myslím, že jsem ochotnej tomu možná obětovat i pár treasureů, protože to je tak dobrá věc, že se to rozhodně vyplatí. Tak, další zlatá truhla, vidíte? Já vám to říkal, tři zlatý truhly, chtělo by to dostat zlatý klíč. A tady na tom pokoji jsem teda extrémně rád, že můžu lítat. Protože jinak je to vážně otravný. Tak. Další luck up. Dobrá, tak pokračujeme dál. A vypadá to, že... i když vlastně to nemůžu uhodnout. Chtěl jsem říct, že pravděpodobně tudy bude boss room. A taky, že byl. To je ten cit pro Isaaca. Občas poznáte i, jestli jdete správnou cestou k boss roomu. Takže, nedostaneme damage do červených srdcí, to je náš hlavní úkol. A další úkol je nedostat víc jak jeden damage. Ten klíč je nádherný. Víc jak jedno celý srdíčko damage, protože bych rád měl tři modrý srdíčka na případnej trade s ďábelským tím, kdyby byl za modrý srdce. Tak. Samozřejmě, že díky tomu, že můžeme lítat, tak nám nevadí gloutovat to. Zlatý sérum na zemi. Tak, já ho hlavně nesmím dostat ven z toho vězení, který tam má, což se mi teďka moc nepovedlo. Pojď zpátky do vězení, no. No jo. To je hodný chlapec. Ne. Nechoď ven. Dobrá, to je první damage. Boom. Yes. A to bylo za celý srdíčko. Do pytle. Jenom jsem ho netrefil. No, tak to pořád není ještě úplně nic zas tak hroznýho. Ale samozřejmě radši bych byl, kdyby se to nestalo, teď už s tím rozhodně nic neudělám. Tak opatrně. A teďka je mrtvej. A stejně dostaneme Angel Room. To znamená, že tam Guppy item rozhodně nebude. A je tam Bible, kterou teda taky rozhodně nechci, taky rerollnu a snad Holy Grail, pojď. Nebo Mitre, to taky není špatná věc. Takže s tím jsem celkem
celkem spokojený. Mitr zvyšuje šanci na to, že každý červený srdíčko, který vám padne, vlastně nebude červený. Každý červený srdíčko, který vám má padnout, nebude červený, ale bude modrý. O 50% zvyšuje tuhle šanci. Samozřejmě platíte jenom na srdíčka, u kterých není předem daný, že na 100% bez žádný změny budou červený. Třeba srdíčka z karty Lovers nebo něco takového, tak na ty to samozřejmě nefunguje, protože tam je přímo daný, že dostanete jenom dvě červený srdce. Tak vypadá to, že budeme mít i reroll předtím než se dostaneme do toho, do treasure roomu. Pravděpodobně, pokud další pokoj bude bojovací, i když další pokoj nebude bojovací, tak samozřejmě pořád tam máme ještě ten challenge room, na který nesmím zapomenout, protože tam je zdarma HP upgrade. Když se podíváme, jestli tady není něco, co bych si rovnou chtěl vzít. PhD nám zaručí dobrý pilulky a taky nám bude odhalovat, jaký pilulky máme. Tak to rozhodně není špatná věc. Jo. To určitě ne. Taky zregeneruje dvě červené srdce. Ale já pravděpodobně bych radši něco jiného. Tak, jo, vlastně stejně bych si to mohl zahrát, protože u Mob Challenge Roomu se počítají modré srdce jako součást životu. Takže i když se dostanu jenom na jedno červené srdíčko, tak tam pořád budu moct jít. A dostaneme Ivy Bag, který bych mohl trošku využít ve svůj prospěch a asi to pravděpodobně i udělám. Tak a já vám hned ukážu jak. Až se do té situace dostanu samozřejmě. Tak bavíme si HP upgrade. Vybojujeme si pokoj. Jsou tady nějaký chargeři, ale taky máme nějaký mouchy, které se nám spawnuly díky naší rybí hlavě. Tenhle trinket většinou není moc užitečný, jo, ale není nejhorší. To se rozhodně o něm říct nedá. Zvlášť, když dostáváte třeba hodně damage, což já teďka nedostávám nějak extrémně hodně damage, ale říkám, když dostáváte hodně damage, tak se to vyplatí. Ona ta šance je asi 1 ze 16, když vás něco trefí, jo, že to spawne tu kamikaze modrou mouchu. Ale i tak, může to být místy celkem dobrý. Víte co, proč ne? Dobrá. A teď vám ukážu, co jsem chtěl udělat s tím Ivy Bagem, potom co reroll. Buď to můžu rerollnout ten Ivy Bag nebo PhD, ale to je asi úplně jedno. Rerollneme PhD. Tak a jam hard. Není nic, po čem bych nějak extra toužil, ale dá se to taky využít. Když máme ten Ivy Bag a použijete ho, tak tam máte takový okno nesmrtelnosti samozřejmě, protože dostanete damage. A můžete ho tudíž použít dvakrát jenom za polovinu srdíčka. Ha? Což je dobrý. No, tak. Musíme si dát pozor, aby jsme nešli dál. A samozřejmě tím spawneme i nějaký kamikaze, což je taky dobrý. Tohle nám ještě srdíčko zregeneruje. Takže to si nechám. S 62 centama bych si možná mohl zahrát tady ty lidi na nějaký potenciální modrý srdce, což je dobrý, protože máme Mitr samozřejmě, oh yeah, a nebo bílý srdce, což je taky dobrý, sice teďka nemůžu použít už Ivy Bag, protože bych přišel o to bílý srdce, ale to mi nevadí, já jsem stejně nechtěl použít. Já tady hraju jenom pro klíče, přesně tak. A tu pilulku použiju až někdy později, kdyby to byla telepilost třeba. A teďka se mi nechce dostávat tady z toho patra. Kdyby to do nás to teleportovalo třeba do IM Error Roomu. Tak, další luck up. A rád bych dostal ty srdíčko tady z toho, protože by mohlo být modrý. Pojď. A sakra, další. Jsem se možná unáhlil trošku s tím Ivy Bagem, že bych ho nechtěl už použít. Ale tak nevadí. Další pilulka. Tak, tohle je Bombs Are Key, což je dobrý, vydělalo nám to dva klíče. Tak to mi nevadí. A tam je další klíč, který snad dostaneme. Bohužel ne.
Ale tady to se mi líbí, to bude pro nás dobrý. Můžu moc otevřít všechny ty truhly, co jsou na tomhle patře dokonce. Což možná i udělám. Ha, orbitálního ochránce jsme dostali. A dostali jsme skatoule. Tak to je taky fajn. Skatouli bude dělat to, že všechny mouchy budou hodný mouchy. A nebudou chtít do nás útočit. A takový ty mouchy, které se nemůžou změnit na hodný, jako jsou boomflies, ať už ta červená, nebo ta modrá, tak ty budou lítat pomalit. Stejně tak jako píprovi. Já jsem řekl, že tam to byl bloat, co? To nebyl bloat. To byl píp. A pípovi oči by taky lítali pomalejc, teda v této situaci asi už jenom bloutovi, protože na pípa pravděpodobně nenarazíme. Tak jo. A ten orbitální ochránce, ta moucha druhá, ta bude taky blokovat slzy a dávat damage na kontakt, ale jenom lítajícím typům nepřátel. Takže mouchám, ale i třeba těm andělíčkům, který lítají, a těm lítajícím hlavám a podobným věcem. A ani nevím, co bych tady z toho chtěl, pravděpodobně už asi jenom klíč, který jsem nedostal. Dobrá. Nesmím si samozřejmě zapomenout vzít D6, naší kouzelnou dice, která nám tohle všechno dovolila. A otevřu dvě zlatý truhly. Protože myslím, že na tomhle patře jsou tři, tak dvě ze tří, to je celkem dobrý, ne? Dostaneme taky HP upgrade, protože proneseme to srdíčko dál. Fajn, tak jsme získali další klíč, takže já si můžu dovolit otevřít tady to. A tady jsme získali další klíč. A další peníze a modrý srdíčko. Wow. Tak to byly... Tohle bylo hodně, hodně dobrý patro. Hodně dobrý patro. Tak jo. A víc srdíček už nepotřebujeme. Ještě se podíváme, co je tady to Orange Down, sakra. No, tak s tím se nedá nic dělat. Asi se s tím nějak vypořádám, normální depths, což je taky pěkný. Samozřejmě není pěkný to, že jsem se nechal hned na začátku trefit nejtrotloidnější věcí, kterou jsem se mohl nechat trefit. Ale i to se občas stává. Tak, ten jeden už by mohl umřít. A tím myslím ten malej. A umřel zrovna ten velký. Tak. Proč ne? Paráda, dostali jsme normální truhlu. Takže ji nemusíme odemykat. To byl daleko těžší pokoj, než jsem chtěl, aby byl teda. Ale tady stačí, když se budu pořád hýbat. A nenechám se trefit těma slzama tady z těch much. Tak. A náš damage sice není velký, ale naše DPS celkem ujde. Protože máme ty dva familiéry a ještě dva velice dobrý familiéry. Tak. Jeden mrtvej. A... se vůbec nemůžou rozhodnout, kucí kam půjdou. Půjdete nahoru, půjdete do strany. Vůbec nevěděj. Já bych byl taky zmatený, kdyby někdo lítal nad propastí, kam se nemůžu podívat. A naštěstí... Velký štěstí na klíče. Od Mushroom je damage upgrade, trošku nás to zpomalí a přidá nám to život. Což si klidně vemu. Tak víme, že tady v tom obchodě nemůže být greed. Protože byl v minulém patře. Já si tady vemu všechny tyhle věci, rerollnu Steam Sale. Další žebřík jsme dostali, tak ten vážně nepotřebuji. Víte co, vememe si to rovnou, aby mě nelákalo to rerollnout. Tak, je to sice ne úplně velký damage, asi 0,5. Ale je to aspoň něco. Já do toho naběhnu zpátky. Tak tohle byla moje chyba teda. To se omlouvám všem zúčastněným, z toho jsem neměl dostat damage. Ale bohužel se tak stalo. Nevadí. Počkáme, až získáme reroll a půjdeme rerollnout obchod, i když pravděpodobně půjdu nejdřív rerollnout. Jo, vlastně tyhle dvojmouchy, jsem si říkal, co se stalo. A tyhle dvojmouchy se s katoulem úplně mizej, kdyby to někoho zajímalo. Tak zlatý truhly byly na nás celkem hodný zatím, to jsem rád. A tady máme Lokiho, což mi za stolik nevadí, protože já můžu lítat, takže se můžu schovat tady před slidem, pokud to bude potřeba.
A on se ke mně nedostane. Tak. My musíme být trošku opatrný. Jako vážně by se nám nějaký damage hodil. To ne, že ne. A tohle, tak tohle pomohlo. Tak. Dobrý, oni vybuchují hned do toho slidy. A teda myslím, že je to slidy. Já mám vždycky problém se slidem a pouky. Ale myslím si, že pouky je modrej. Ale rozhodně se můžu mýlit. Sakra, se mi ho nepodařilo zničit přímo u něj. Aha, jsem tě načapal. Teď náš orbitální ochránce odvedl dobrou práci. A my jsme ho zabili. Dostaneme meat, což je 0,3 damage bonus zase a taky HP upgrade. Modrý srdíčko. A jsme celkem na dobrý cestě. Máme i reroll, to znamená, že můžeme rerollnout potenciálně obchod a získat Nuns Habit, ne, získáme kompas, nevadí, tak pokud se mi podaří získat ještě nějaký rerolly, tak asi rozhodně věnuju obchodu. Třeba se nám tam objeví další truhla tady. No jo, oni po nás vlastně nemůžou střílet, já jsem blbej. Máme tady jenom jednu truhlu a v ní jsou peníze, takže nakonec máme bomb, peněz a všech těchto podobných věcí celkem hojně. To je to slovo, který hledám. A to samozřejmě vždycky rád vidím. Tak zkusíme převíst přes ty bodáky, protože my jsou natolik hloupí, že na ně chodějí. Nepovedlo se. Jo, tak kluci, vy jste mrtví. Já půjdu rerollnout obchod a pokusím tam svoje štěstí. I když mít kompas by bylo pěkný, ale aspoň se trochu budu snažit rozbít Isaaca, když nic jiného. Tak jo. A tohle by taky nebyla úplně špatná věc. Trošku možná víc lákavější i než ten kompas. Protože můžeme dostat nějaký dobrý trinket. A já bych se ho potom musel zbavit. Což by se mi rozhodně nechtělo. Takže možná máminu kabelku si přece jenom vemu. A zkusím ještě štěstí, co se Nuns Habitu týče na dalším patře, i když tam v obchodě pravděpodobně bude greed. Tak, děkuji ti za modrý srdíčko, Larry. Larry je můj kamarád. A zlatá truhla, ta mě láká, takže ji otevřu. Tak, a je tam karta, kterou se pokusím vzít až někdy nerovnou. Tak, to byla velká kanonáda andělíčků. A do nějakých těch slz jsem se tam potom zpátky vrátil. Což rozhodně nebylo pěkný. Třeba tady ta vlna je daleko jednodušší, než ty andělíci mi přijde. A stejně až jako druhá. Tak. Jak my to uděláme? Tohle jsem rozhodně nechtěl, aby to proběhlo přímo takhle. Ale to zas tolik nevadí. Tak, dobrý. Doplníme srdce, vezmeme kartu. A karta je Empress karta. A tak to by mohlo být dobrý. Empress karta vám samozřejmě přidává damage celkem dost, něco kolem dvou. Tam jsou takový divný počty u toho. A taky vás ještě zrychlí na pokoj. Tam jsem položil bombu. Ale vůbec jsem nechtěl. Jenom jsem zmáčknul dva čudlíky najednou. Ale máme jich celkem dost, takže to není zas tak velká ztráta. Ne, já si nechám poloviční srdíčko, už se budu připravovat na to, na Polaroid. Tak. A zkusíme Pride zabít co nejrychleji, což se povedlo. Judgment. Ten je fajn, tak ho využijeme tady, protože samozřejmě chci si vzít dál tu Empress kartu. A to je ta bomba, kterou jsme potřebovali zpátky. Tak jo. A dostaneme, snad už neuvidíme ten žebřík. Protože dostat ho po třetí
To by bylo vážně hnusný. A svíčka. Ta by byla pěkná. Ale nemůžeme si vzít svíčku, když máme D6 přece, ne? To by nešlo, ale relik si rozhodně vzít můžu. Takže teďka každý pátý pokoj dostaneme modrý srdce a budeme se v podstatě válet v modrých srdcích. Jako ne, že bychom se už teďka neváleli, ale budeme se válet ještě daleko víc v modrých srdcích než teďka. Taky si vemu tu máminu kabelku, která nám dovolí držet dva trinkety a budu doufat, že v budoucnosti někdy, asi v dalších dvou patrech, no vlastně v jakýmkoliv dalším patře, dostanu nějaký druhý trinket, který bude vážně dobrý a budu ho moc vyměnit za fish head. Tak jo. Jediný problém je, že ne, viděli jsme tady v tom patře, nebo v jiném patře toho, ten angel room. Já myslím, že tady v tom patře jsme nedostali nic. Tak jo, uděláme tohle a pravděpodobně budeme rerollovat tu mapu. Tak zkusíme z tebe něco vymačkat, nějaký trinket pokud možno, to bych potřeboval. A nebo joker kartu, aby se nám taky hodila. Takže tady na tom patře mít joker kartu je vážně super, jelikož nemáte šanci dostat se do devil roomu tak nějak normálně, protože máma zamyká potom všechny dveře po boss fightu a mezi ty všechny dveře, které zamyká, patří i devil room. Takže pokud nemáte kartu, která by vás vyteleportovala pryč a vy se tam potom vrátili a ono to bylo pořád otevřený ten devil room ještě, tak máte smolenku hold. Tak já budu stát tady, budu tak nějak střílet okolo a budu doufat, že časem někoho zabiju, což nevypadá jako dobrý plán. A pravděpodobně to asi ani dobrý plán není. Dobrá. Co mi podařilo někoho zabít, zrovna když jsem vylez pryč. Tak, a tady to je dost nebezpečný, protože oni jsou rychlí a mění směr docela radikálně, zvlášť když někoho z nich odstřelíte z těch housenky. Tak jo, to jsou další 4 centy, které můžu vrazit sem. A to taky udělám. Raz a dva a tři a čtyři. Tak, trinket. Ne, nic. Fajn. Nabijeme si joker kartu, teda nabijeme si D6 a pak využiju pravděpodobně joker kartu. To je můj plán. Scapular by byl ideální na rozbíjení Isaaca. Takže ho tady zatím nechám. Uvidím, jak se to vyvine. Moc bych na to nesázel, ale třeba Ježíš Maria, to je to nejstupidnější vždycky, co se může stát, že si ho v podstatě sami vystřelíte na sebe, tady tu hlavu. A stává se to častěji, to bylo jen tak, než byste si chtěli přiznat. Tak, joker karta. A tady z toho nic nechci. Forget me now by byla celkem sranda, ale radši budu lovit Guppy Item. Fuck. Sakra. To měl být ten kouzelný reroll, který nám zaručí, že budeme Guppy. Ach jo. To je smutný, to je velice smutný den tohle. Takovej pěkný Guppy jsme mohli být. A vůbec nejsme. Mimochodem všimněte si, že když se ty červený mouchy spawnou, tak chvilku jsou červený, než si vlastně zjistí, že ha, on má skazeuly. Takže my bychom na něj měli být hodný. A v tu chvíli, kdy jsou červený, tak z nich můžete dostat ještě damage. Takže na to pamatujte. Když máte skatoule, tak pořád za určitý situace můžete dostat od těch much damage. Tak, další, fajn. Proč ne? Karta, sun karta, to není špatná věc, 100 damage všem v pokoji a regenerace plných životů. Bombs are key. To je zajímavý. A platíme jenom za cestu ven, tak se tam podíváme. A je tady Guppy Item, dámy a pánové.
Takže jsme se stali gapim. Oh yeah. Nejenže můžeme lítat teda za gapiho, což jsme mohli i předtím. Ale teďka po každý, když vystřelíme, tak máme 100% šanci, že na každý úspěšný hit spawneme tu kamikaze mouchu, která dává dvojnásobek damage, co dáváme my, což tady bylo, Scapular. A počítá se to i na naše familiary. Takže naši familiary budou taky spawnovat ty mouchy a všechno bude úžasný. Samozřejmě problém je, že když ho vybouchnou moc u vás, takže dostanete damage. Ale relik nám to vynahradila. Judas's Tongue. Všechny díly s Ďáblem jsou jenom za jedno červené srdce. Což je celkem pěkný, pokud se nám podaří dostat ještě do nějakého Devil Roomu. To by bylo vážně fajn. Ne, já jsem mu nechtěl vzít ten klíč. Sakra, víte, proč jsem nechtěl vzít ten klíč? Protože budu používat tu bombzarky pilulku. Ha? A ta bombzarky pilulka nám logicky přemění, že jo, klíče na pilulky. A já jsem možná udělal chybu tady, no, to nevadí. To se nedá nic dělat. Ale budeme hold vyplejt, máme jedno nabití D6. To není zas tak hrozný. Tak. Já si nevemu ten klíč. Klidně budu mít 0 bomb. Hlavně, že budu mít spousta klíčů, protože mám takový tušení, že mě čeká ještě spousty zlatých truhel. Problém je v tom, že tady budu muset běhat ze strany na stranu celý tohle patro. Ale a to nevadí, vemu si Scapular, protože ten stejně určitě rerollovat nebudu, na to nebudu mít to. Na to nebudu mít rerolly. Vememe si v obchodě tu mapu, protože taky rerollovat nebudeme, jelikož budu rerollovat Curse Room, ve kterým je samozřejmě Devil Item, takže radši budu rerollovat ten. A Flat Penny. Za každý cent, který sebereme, máme 50% šanci, že se vedle toho objeví klíč. Tak to bych rád objevil pravděpodobně dřív, než někdy teďka. Pravděpodobně v nějakým secret roomu. Tyjo, tady tento není vážně moc dobrý stroj. Nějak se mu absolutně nelíbíme. No dobrá, vezmeme si tady to. Do boss challenge roomu se asi nedostanu, ale objevili jsme teďka tady to. Takže co já udělám je, že půjdu sem. Tak, vemu si piluly a použiju piluly, protože chci 10 klíčů, půjdu sem, když lítáme, platím jenom za cestu ven, takže to není tak hrozný, rerollneme to. Brimstonen, a to mi trošku zkazí ty moje mouchy, ale to nevadí, vem si ho, haha, wow, my jsme hustý, my jsme celkem dost hustý. Tak, podíváme se sem. A já jsem si ho vzal, protože jsem prostě chtěl. Pořád je to damage upgrade a ten mi celkem dost potřebujeme. A navíc mochy budeme spawnovat pořád, akorát o něco míň. Tak a naši familiáři taky budou střílet pořád. A tady to jsem chtěl vidět. Spousta klíčů a další bombzarky pilulka. Takže ty se radši nebudu teďka ani dotýkat. Použijeme to zase na tohle, protože i když teďka nemáme úplně špatný trinkety, death karta taky není zlá. Ale ha, dobrá, proč ne? Klidně si vybouchni. Já si tady vemu dál sun kartu, protože tam mi přijde užitečnější než death karta. Dává daleko víc damage, death karta dává taky damage všem lidem v pokoji, ale jenom 60. Když to sun karta dává 100. A ještě vám odhalí celou mapu. A ještě vám dá plný životy. Já jsem tu nechtěl projít. Ale už jsem si říkal, no tak už běžím, tak běžím. A nakonec to nebyl zas takovej problém. Aha. Wow, okay, sice jsem sebral omylem to půl srdíčko,
ale mám nádherný počet klíčů, což se mi zamlouvá. Mimochodem, když se vám zdálo, že ten Brimstone tak nějak střílí občas dolů, tak se vám to nezdá. Protože já vždycky, když s ním vystřelím, tak ho tím směrem mačkám ještě párkrát potom. A on tudíž tím směrem vystřelí dvakrát, nebo teda víckrát. Normálně Brimstone střílí ve dvou dávkách, ale když používáte tohle, tak může vystřelit až v pěti dávkách. Což je celkem dost fajn. Tak a samozřejmě, čím ve více dávkách vystřelíte, tím i víc máte šanci na spawnutí much. A teď jsme ji zabili. Takže vezmeme si další HP upgrade, vezmeme si modrý srdce. Místo čeho si vezmeme, já si myslím, že klidně místo Judasova jazyka, Jidášova jazyka. A jdeme do dalšího patra, třeba získáme ještě Devorum, ale já už ho ani nepotřebuju, takže mi to zas tak moc nevadí. Samozřejmě, že hned ten pokoj, kde jsme získali treasure mapu, tak to další patro bude, já nevím, co to bylo, labyrint nebo něco takového. Těžko říct. Tak nějaký bonusový bomby se nám taky hodí. Bonusový bomby. To nebylo tak vtipný, akorát to vůbec začínalo nabl, tak proto mě to trošku rozesmálo. Tak zabijeme tebe a zabijeme tebe, vy mě vůbec netrápíte, platíme jenom za cestu ven. Takže se sem klidně půjdu podívat, jelikož přijdu jenom o jedno srdce. Třeba nás to teleportuje do Devil Roomu, ne. Neteleportovalo. A přidal nám to jenom nějaký mouchy, který absolutně, ale absolutně nepotřebujeme. Tak opatrně na vás. Teďka si najednou Isaac rozmyslel, že nám bude dávat šedivý truhly místo zlatých. Zrovna když mám 1000 klíčů asi. Range down rozhodně ne, to pro nás nemá žádný praktický využití. Ale třeba z tohohle dostaneme asi, co bych bral. Pravděpodobně nějaký Curved Horn by byl dobrý, nebo modrý srdce. Cokoliv, co mi to dá, hlavně mi to něco dá. Dobrá, máme aspoň co rerollnout. Crystal Ball vám odhalí mapu a máte šanci, že to dropne buď to modrý srdíčko nebo kartu. A teď jsou z toho nůžky. Můžeme lítat na pokoj. Jej. A ještě spawneme takovýho speciálního meatboje, který je silnější než ostatní meatbojové. Ale to je vedlejší, tak... Wow, z každého, úplně ze všech klíčů, teda ze všech centů, jsme tady dostali klíč. Což je celkem... Dá! Sakra, ne, ne! Dobrý, za stolik damage jsme nedostali, to vypadalo. A z té jsme tady získali další modrý srdce. Takže všechno je v pořádku. A já můžu vlastně rerollovat ty nůžky, ale nějak to není potřeba. Modrý srdce tady, modrý srdce tamhle. A uvidíme, co dostaneme tady z Daddyho. Wow, ty docela jedou. 2, 3, 4 a teďka pozor, protože teďka už se spawne von. Tak, a je mrtvej. Fajn, Devil Room? Ne, nebude. Dostaneme HP a bude, který nepotřebuju, tak ho rerollnu. A místo toho dostaneme Squeezieho, který je daleko, daleko lepší. Zvětší nám Tears Up, nebo frekvenci střelení srs a přidá nám, a přidá nám dvě modrý srdíčka ještě. Zase já chci patro, kde použiju svoji mapu konečně. Jsem si ji koupil tak draze za 15 centů a teďka ji nemůžu ani využít, jo. A vsadím se, že ji ani nevrátím. No určitě ji nevrátím, protože tady na těchto patrech už nikde není obchod. Sakra. To mě docela slušně nachytali, oni to určitě věděli v tom obchodě. Že na dalších patrech mi to bude k ničemu. Klíč? Děkuju. A? Klíč. Ta šance je jenom 50%. Nenechte se omámit tím, že jsem to dostal skoro z každého klíče. Na co si rozhodně nestěžuju. Tak a ještě dostáváme spousta klíčů tady. Což je taky fajn. A máme i už celkem i dost bomb. I už. Dvakrát za sebou. Takže je
budu moc využít, ok, Curse Room, jelikož platíme jenom za cestu ven, jako obvykle. Tak dokonce jsme nestratili ani jedno modré srdce díky tomu. Takže ne, že by se to přímo vyplatilo, ale rozhodně nikdo nemůže říct, že se to nevyplatilo. A teďka najednou dostaneme jenom jeden klíč, tak to je asi pochopitelný, když jsme je dostávali předtím pořád. Žebráček. Tak co pro nás máš, chlapče? Teďka dostaneme Nance Habit. Když už nepotřebuji nic rerollovat. To je stupidní. Ještě kdybych aspoň potřeboval něco rerollovat, tak si tady můžu zahrát tu Bloodbanku a tam mi bude taky, protože se to počítá jako damage, tak mi taky bude z poloviny nabíjet tu... Dobrá. Joker kartu můžeme použít ještě na příštím patře. Takže to je dobrý. A asi to udělám. Nevidím jediný důvod, proč ne. Tady na tom patře to nemá cenu, protože tady na tom patře se akorát jediný, co je v Devil Roomu, je cesta do Shoulu. Takže to vážně není potřeba. Tak hodíme tam bombu. Proč ne? Já se k tomu klíči nedostanu snad. No tak, umři, paráda. Já tam nepotřebuji házet bomby ani. Všechny zabiju na jeden burst z naší mocný síry. Tak, jenom bych mohl tam konečně poslat nějaký mouchy, aby taky odvedli práci a jenom tady neseděli chudinky. A hop, tady těch much se vždycky leknu nejvíc, protože do nich samozřejmě vystřelím a všechny ty slzy z nich se na mě sesypou. Tak vidíte, tady jsou akorát dveře do Shoulu, takže tady není nič. Ale tady za tou sochou je kámen, to je teda v každém Devil Roomu, ale jednou tady ten kámen bude modrej a já z něj dostanu srdce a bude to naprosto úžasný. Víte, co jsem zapomněl? Já jsem zapomněl v tom pokoji použít Sun kartu. To jsem zapomněl. Ježiš, to mě nějak chytlo z nenadání. Ale co můžu udělat je, že můžu přijít sem a můžu hrát tady to. Když to hrajete dostatečně rychle za sebou, tak na vás to stojí vždycky jenom jakoby jedno srdce, že jo, to vidíte. Tudíž nevyplejtváte jedno celý, ale vyplejtváte v podstatě za dvě hry. No, vyplejtváte za dvě hry jedno celý, takže to samý, jako byste to hráli normálně. A co bych mohl dokonce udělat, je tohle to. Tak. A teďka dokonce, navzdory všemu, co jsem řekl, ani nepoužiju tu Sun kartu. Protože teďka vždycky, když mě něco trefí, tak budu na 5 sekund nesmrtelný z Polaroidu. Hahaha. Což je hodně dobrý. Ani vám nemusím říkat, jak je to dobrý. A teď už tam nepůjdu zpátky. Prostě jdeme dál. Ještě tady nesmím nechat tenhle jeden cent. Protože to může být i klíč. Nebyl. Jdeme dál. A je to konečně normální patro. Takže já použiju Jokera. Máme tady pár dobrých věcí ve formě Mark, která nám přidá damage. Trošku nás zrychlí. A ještě nám přidá jedno modré srdce. Teďka rerollneme tohle a ta taky není špatná. Vezmeme si Sister Maggie, stejně ty červený srdíčka k ničemu nevyužíváme. Sister Maggie je familiar s největší damage a navíc čím víc familiarů... On ještě jede dál. To mě taky mohlo napadnout. Čím víc familiarů střílí, tím víc to znamená damage, logicky. Protože oni, no tak jako samozřejmě, ale pointa byla to, že oni spawnujou taky ty mouchy, když střílej. Takže proto samozřejmě. Nějaký ty klíče, jenom jeden. Hop, ne, pořád jenom jeden. A vypadá to, že naší D6 opravdu ani k ničemu nějak pořádně nevyužijeme. Pokud tady nenarazím na nějaký kouzelný pokoj, kde bude spousta itemů v nich. Což asi to tak nevypadá, holky a děvčata.
Tady nic není, ale vemu si tady to. Pořád máme víc peněz než klíčů, což je trošku zvláštní. Aha, tak to srdíčko nechci hlavně, ale chci tohle. Koukám, že tam je i jedno další modrý, a dvě modrý srdíčka. Radši bych z toho možná Small Rock, ale to zase tak nevadí. A ještě, že jsem šel do tohohle pokoje, i když jsem to neměl v plánu. Protože tady je další modrá skála a tam je Small Rock. Yes. Takže Small Rock nás trošku zpomalí. Jo. Ale zas na druhou stranu nám přidá jeden damage jako Mark a ještě nám zvýší náš fire rate, takže se nám bude rychleji nabíjet Brimstone. A koukám, že tady se vážně na tomhle patře roztrhpitel s modrýma skálama. Což mi rozhodně nevadí, ale jenom to říkám jako zajímavost. Hop, hop a hop, co je tady to? Tower, tak to pravděpodobně se budu snažit nevyužít. A on neumřel rovnou. Jsem si říkal, že mě ten výbuch trefí, naštěstí mě netrefil. Mouchy, dobrá práce. Aspoň tohle je částečně k něčemu karta, ale taky nevyužiju, protože se bojím toho, že by nás zbavila naší nesmrtelnosti. Rerollneme tohle. Doctor's Remote, taky není nic, co bych chtěl. Teleport, to taky rozhodně nepotřebuju, ale třeba když se sem ještě zpátky dostanu, tak ty věci potom budu moc rerollnout, ale moc bych na to nespolíhal, protože to vážně není potřeba. Tak. Tady na tom je jediný otravný, když se rozhodne zmizet. Což se naštěstí nerozhod, takže nebyl otravný. A tady na těch je otravný, když po vás vystřelí v tu chvíli, co to nečekáte. To znamená v tu chvíli, kdy je zabijou vaši oddaní ochránci, v tu chvíli, kdy to nejmín čekáte. Tak, to jsem nebyl jistý, z které strany přijede. Tak jsem radši nešel úplně do prostředka. Code Hoof by nás zrychlil trošku. Ale to nějak není potřeba. Jako mohl bych si to vzít, abych byl něco rychlejší. No. Já se bez toho obejdu, radši si nechám tady Chariot. Wow, 4 ze 4. 5 z 5? O kousek. Radši tady nechám Chariot kartu, protože to je nějaký určitý okno nesmrtelnosti, který dostaneme, když ho použijeme. A tady to by mělo být zase zdarma nějaký modrý srdíčka. Tak se nemýlím. Až teda zavijeme posledního juniora. Jo. Tady je. Úplně se ztrácím v té změti těch červených srdcí, který dostáváme. Což je rozhodně příjemná změna oproti ostatním Isaacům. Tak teďka to bude lehce problematický, protože samozřejmě spousta much znamená spousta střel a spousta střel znamená spousta ztracených životů. Ale zatím nás trefili jenom jednou. Takže teď nás zachránili, já mám vlastně ještě dva orbitální ochránce. Na to musím taky pamatovat. To je důležitá součást našeho arzenálu. Protože ty mi zachraňují spousta životů, třeba jako tady ten. Tak to jsme ztratili jenom jedno srdce na celém tom boji. To bylo velice úspěšný. Velice úspěšný. Charm of the Vampire rozhodně ne. Sack of Pennies taky ne. A tak se můžeme podívat, co to je. Joker karta. OK. Může, je tady ještě Devil Room? Já myslím, že určitě je tady Devil Room. Se tam podíváme. Třeba tam bude něco dobrýho. A taky, že bylo, teda to lítání nepotřebuju. Ale Pact. Zvýšený fire rate plus 0,5 damage a dvě modrý srdce. A co je tady to? A Ouija board, budeme moct střídat skrz zeď. A nepotřebuju, ale vemu si to. Tak, protože se chci zbavit našich srdcí a neskazit si nesmrtelnost. Tak, to bylo velice pěkný. A jdi pryč, ne, jděte pryč holky, nechte mě bejt. Tak, aspoň můžeme rerollovat. Co jsem vám kdy udělal? Tak, umři.
Naštěstí Brimstone je trefí do zadku vždycky a tohle ta začala spawnovat tyhle srdíčka. Takže vždycky, když ho spawne, tak ho musíte, nebo nemusíte ho zabít, ale když ho zabijete, tak jí uberete víc životů. Ha, brejličky. Tak ty nepotřebuju. Tak jo, reroll, život, range up, Horror of Babylon, to nám přidá damage. To si asi vemu. Protože to bude pořád aktivovaný. Když máte, když se dostanete na polovinu srdce, nebo nemáte žádný srdce, tak tato věc bude aktivovaná a bude vám přidávat celkem solidní množství damage. Co si budem nalhávat. A od toho jsme tady, ne? V tom patře. Abychom nabrali ještě co nejvíc damage to půjde. Abychom úplně totálně rozsekali toho. Rozsekali Blue Baby. Tak. Opatrně. Ho zabili mouchy a zkazili. Ty moje mouchy jim to tady úplně kazí. Oni nás vždycky chtějí načaržovat, ale nakonec prostě umřou. Wow, tak to byla teda podpásovka pěkná. Dostat damage z tohohle, to se docela stydím. Ale můžu rerollnout, to bych mohl teda stejně vlastně. Bottle of pills, tak co je pilulka? Range down. Ne, moje nejoblíbenější, to se rozhodně říct nedá. A asi bych si tady to mohl hrát do smrti, ale nějak je mi to jedno. Takže si vemu opět kostku a půjdu zase dál. A snad budu dostávat spousty zlatých truhel. Já myslím, že nestřílí, jo, nestřílí. Ten jenom spawnuje nepřátelé a myslí si, že vás tím zastaví. Což by pravděpodobně na někoho obyčejného platilo. Ale na mě to rozhodně neplatí. Zase žádná zlatá truhla, jo? To není super, sakra. Tady je mi vlastně asi taky úplně jedno, koho zabiju nejdřív, ale když zabiju poslední glatony, tak mám šanci, že z ní padnou modrý srdce. Přesně takhle. Tak, Blood Rites nechci. Kdybychom dostali Razor Blade, tak to bych si vzal. Ale Blood Rites mě nějak nerajcuje. To je špatný vtip. Rerollneme tady to. Poison Bomb, Spider Bat, Chemical Peel je zvýšený damage o 2 polovina. To se vypadá, já chci něco úžasného. Něco nepřekonatelného. Nějaký Brimstone Polyphemus. To je můj sen. Ale vypadá to, že ten se mi bohužel asi, wow, teďka orbitální ochránci teda orbitálně chránili. Protože tam po mně vystřelil trojslzu a range up, taky nepotřebuji, vystřelil po mně trojslzu. A především mě ochránili kucí. Tady ten pokoj se zdá být takovým motivem chestu. Ale to mi nevadí, protože jednoduchý lard, nechci. Dva životy nám to přidá, zpomalí nás to. Rozhodně nechci, aby mi to přidalo dva životy, i když myslím, že Lard přidává 1,5 srdce. Jo, takže by mi to pořád zkazilo moji polaroidovou nesmrtelnost. Což by se mi nelíbilo. Je tady chlapec, oh yes. Polyphemus. Ha. Tak to je naprosto úžasný. Ježiš, já jsem tak rád, že mám tuhle kombinaci. A taky jsem rád, že jsem ji získal až vlastně teďka na konci, protože jinak by to bylo asi až moc jednoduché a to ještě neznáme. A není to žádná. Fajn. Tohle taky nepotřebujeme, protože to by nám snížilo damage. Tady taky nic nechci. Asi já jsem dostal to, co jsem chtěl. Mám Polyphemus, dáváme totální damage dáváme, pokud nejste seznámený s tou jednotkou. Tak je to fakt hodně. Sice se nám to nabíjí trošku díl, ale to nějak přežijeme. Haha.
už i naše samotný ty kamikaze mouchy dávají tak nehorázný čočky. Až to pěkný není. Nechci... Tak, tohle necháme zabít pravděpodobně našeho mouchama. No dobrá, tak to zrychlíme. No tak, mouchy, snězte je. Další modrý srdce. Já musím mít tak hodně modrých srdcí, až to pěkný není. Ale nějak jsem si nezvyknul na to, že se to nabíjí daleko díl. Tak jo, a umři! Haha. Tak to bylo velice úspěšný, velice pěkný a velice mě to bavilo. Nezapomeňte hodit like videu jako obvykle. Kdybychom se dosáhli na nějakých 200 lajků, bylo by to super a já jsem si celkem jistý, že když každý, kdo se dodíval až takhle daleko, dá like, tak se na těch 200 dostane, ne? Co vy na to? To by šlo. Taky mi můžete hodit odběr, pokud se na moje video díváte poprvé. Já vám moc děkuju, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.